Takže Pítiklo, zrázečenku, vidíte u mého dalšího videa. Dneska je to video po dlouhé době, po asi dvou týdnech, teď nevím přesně, ale asi tak nějak. A je to informačka, že teďka jsem v Chorvatsku a nebudu vycházet videa, protože budu bez Wi-Fi, teďka v Chorvatsku mám Wi-Fi. Jsem tady od 16. do 16. června, do 16. června, 16. června do 6. července, takhle. A pokud slyšíte nějaký divný zvuky, tak je to z toho důvodu, že to točím venku. A můžete slyšet i cikády. Ano. Omlouvám se za ten hluk, ale všude jde moje rodina. A videa nebudu vycházet skoro celý prázdniny, nebo nevím, jak si to udělám, zařídím. Možná, že budu třeba nějaký unboxingy. Balíčku, co jsem si objednala, to ještě uvidím. A nebo na studio kola se snopy, s kterou se uvidíme zhruba 6 dní o prázdninách, takže to celkem není moc, ale snad se zase uvidíme u dalších videí, který natočím, a nezapomeňte pít kolu a čau.